Jmenuji se Jirka Fojtík, je mi 33 let, jsem bývalý voják z povolání a před 4 lety jsem měl pracovní úraz, kde jsem přišel o ruku a nohu. A během léčení jsem se dostal do bazénu, voda mě nesmírně chytila a začal jsem plavat. A před třemi lety jsem se dal na závodní dráhu a začal jsem plavat s handicapovanými. Mimo to, že mě plavání udržuje v kondici, tak samozřejmě se snažím dosáhnout v závodech i co nejlepších výsledků. A jelikož jsem soutěživý člověk, tak jsem se zapsal druhým rokem do československého poháru, kde se pohybuju na prvních příčkách a mé nejlepší umístění bylo v roce 2018 na mistrovství Slovenska stříbrné místo. Na konci roku 2019 mě můj mateřský brněnský klub nominoval na závody do Thajska. Jelikož jsou to moje první takové veliké závody, tak samozřejmě bych se chtěl umístit, pokud to bude možné. Nicméně jsem si vědom, že ta konkurence tam bude veliká.